Má být asexualita, tedy absence touhy a potřeby po sexuálním životě, vnímaná jako sexuální porucha, nebo ji má společnost naopak uznat jako jednu z možných sexuálních identit? Ve studiu DVTV vítám Ondřeje Beka, který sám sebe za asexuála považuje. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Co znamená být asexuálem? Asexuál je, já tomu říkám, neorientace. V podstatě nepřitahuje žádné pohlaví, nebo v mým případě jsem aromantický asexuál, asi potom si vysvětlíme, co to je. Aromantický asexuál. Tak že? Tomu se pak skutečně dostaneme. To se dostaneme, ale základně je, že asexuálové v podstatě netouží po partnerovi, nebo touží, to si potom taky myslím, to je složitější, ale v principu nepotřebují ten svazek a nepotřebují hlavně sexuální vztah. Takže to ve vašem případě znamená, že sexuálně nežijete vůbec? Sexuálně nežiju vůbec a nepotřebuji ani partnera. Nemám potřebu opatřit si partnerku, partnera pro život. To je princip toho aromantického, jako aromantický, nezamilovává se. A asexualita rovná se nulový sexuální apetit nebo jenom nulový zájem o sex s někým dalším? Nulový zájem o sex s někým dalším, ten apetit asi tam je. Každý se to potom uklidňuje nějakou autoeritikou nebo podobnými praktikami. Ale není tam ta potřeba mít vedle sebe partnera, anebo v případě jako jiných asexuálů, třeba oni chtějí mít vztah, chtějí mít i děti, ale nechtějí mít v tom ten sex. Což přinejmenším jednou je problém. Což je problém, samozřejmě, protože když si najde partnera a partnerku s jiným temperamentem, s jinou potřebou, tak samozřejmě ten dotyčný trpí. Jo? Je to docela složité pro tento typ lidí si ty partnery sehnat. Já to mám v uvozovkách jednodušší. Tím, že partner ani nepotřebuju. A vnímáte svou asexualitu jako nějaký handicap nebo skutečně jako součást plné identity, se kterou jste stotožněn? Teď už ne, po vyautování ne, ale předtím to člověk připadal se jako mimoň nebo jako UFO, tak říkám, v té společnosti, která ne, že by tlačila, lehce tlačí do nějakých vztahů, kamarádi a podobně, ty jsi furt sám, někoho si sežeň. Úplně v pořádku. Uh-huh. Vlastně mě zajímá, kdo to určil, že jste asexuál. Jestli vy sám, nebo... To samozřejmě si každý musí určit sám, stejně jako zástupci sexuální minority, podobně. Každý se to musí určit sám, to nevyplyne z nějakého vyšetření. Ono obecně i z odborného hlediska v sexologii, nejsem sexolog, takže by místo mě tady měl sedět někdo jiný, kdo se tomu věnuje. No mě spíš zajímá, jestli vám se věnoval nějaký sexolog, aby vám byl na tohle jsem, dal byl rozítko. Jsem, hovořil jsem o tom i v našem filmu. Byl jsem u sexologa a psychiatra s dvěma aprobacema před 12 lety, když jsem měl deprese, nějaké problémy tohoto typu a konzultoval jsem to s ním. Byl jsem klasicky zaléčen antidepresivy, stabilizován, ty deprese byly slabý, když znám projevy jiných depresí a jiných těch psychických stavů. A právě z otázky sexologie, když se mi ptal na můj sexuální život, který byl nulový, tak mě poslal za někým jiným. Já jsem se potom dozvěděl, že ten pan doktor je největším odpůrcem asexuality, že nevěří, že existuje v naší republice. Ani vy jste ho nepřesvědčil? Já jsem o tom nevěděl v ten moment. To jsem se dověděl později, co je ten příběh takový složitější. Takže kdy jste si poprvé uvědomil, že vnímáte sexualitu jinak než většina z nás? Když jsem hledal slovo asexuál, protože už mi to bylo dosti blízký, jsem si hledal hledávačích na internetu a našel jsem diplomovou práci z Olomoucké univerzity jisté Evy Lamelové, která napsala diplomovou práci na konci svých studií na téma asexualita. Kde a vám bylo kolik, když jste si tohle četl? No už hodně. Já jsem hodně staršího data. Mě bylo po roku, když jsem přijel vojska Varšavské smlouvy do republiky, takže už mi bylo hodně přes 40, když jsem se tohle teprve dověděl. Takže v tomhle případě neplatí, že puberta je tím rozhodujícím obdobím, tak jak to bývá u jiných orientací? Pubertu jsem já zažil za reálného socialismu ještě v 80. letech a bylo to trošičku dramatický. Tehdy jediné, co bylo, tak byla oficiální příručka Dospíváte v muže, kde byly v podstatě
podstatě perzekuovány i homosexuálové. Hmm. Jak často se děje, že lidé, kteří to mají stejně jako vy, tu svou nechuť k sexu vlastně sami pro sebe interpretují jako něco, co souvisí s úplně jinými důvody, než s nějakou asexualitou? Já nemůžu mluvit za jiný lidi, protože jsem s nima moc nemluvil, jo? Takže o tomhle tom rozprával jsem se. A vy sám pro sebe jste si to vysvětloval jak, než jste narazil na zmíněný text? Já jsem se to nějak nevysvětloval, nebo snažil jsem se od toho oprostit, protože to bylo trošičku traumatizující téma, než jsem se vyautoval, než jsem se dověděl, jaká situace je. Opravdu se používá termín coming out, podobně jako ano, u jiných orientací LGBTQA? Ano, coming out, myslím, že se může stejně jako na LGBT, tak se může používat na cokoliv, jako je třeba coming out, že je někdo alkoholik, tak se to přizná, tím se mu léčí. Je to prostě principu coming out, když to nazvu. A jak těžké to pro vás bylo, ten coming out, říct si, jsem asi Já mám to štěstí, že to mám natočený na kameru dokonce. Ano. Tak to bylo, bylo to zajímavé a bylo to strašně osvobozující. Ale to asi nebylo poprvé, kdy jste to řekl na tu kameru. Jste to nejdřív musel říct sobě, tak to je ten proces, který ono mě zajímá. V sobě jsem to hledal, když jsem sám sebe hledal na tom internetu. Těch pár let dopředu, tak jsem o tom nějak věděl, ale ten okamžik před tou kamerou, který rozjel další řetězec událostí, tak ten byl stěžejní.